Na posledním jednání lovosických zastupitelů se řešily personální změny. Začátkem měsíce června se z Lovosic odstěhoval Tomáš Rothbauer, který byl ve volbách v roce 2014 zvolen zastupitelem za hnutí Starostové a nezávislí. Jeho místo nyní zaujmul Vladimír Jon, který na jednání zastupitelstva města složil řádný slib. Vladimír Jon v komunální politice v Lovosicích již působil, a to nepřetržitě v letech 1998 až 2014. V posledním volebním období působil ve funkci člena finančního výboru. V příštím volebním období bude mít zastupitelstvo 21 členů. Vzhledem k blížícím se volbám zastupitelé stanovili počet členů zastupitelstva v dalším volebním období a poprvé v porevoluční historii města snižují počet členů zastupitelstva o 4. Ve volebním období 2018 až 2022 bude tedy celkem 21 členů zastupitelstva. Zjistilo se totiž, že za poslední roky chyběly na jednání zastupitelstva v průměru právě 4 zastupitelé, což představuje zhruba 400 tisíc korun, které by město mohlo na jejich mzdách za volební období ušetřit. Pro obec velikosti Lovosic zákon stanovuje rozmezí od 11 do 25 členů zastupitelstva. V grantech na podporu sociálních a souvisejících služeb bylo zastupitelstvem a radou města rozděleno 1 milion 50 tisíc korun. Celkem 11 organizacím připadne dohromady 820 tisíc korun z grantu podpora sociálních služeb pro rok 2018. Zařazených do základní sítě sociálních služeb Ústeckého kraje na období 2016 až 2018. Podpořeno bude 21 aktivit, programů a sociálních služeb na území města nebo určených pro občany Lovosic. Dotační program Podpora související služeb pro rok 2018 pro organizace zapojené v komunitním plánování města Lovosice letos pomůže 4 organizacím, a to celkovou částkou 230 tisíc korun. Podpora sociálních služeb pro rok 2018 se vztahuje na základní činnosti při poskytování sociálních služeb definovaných zákonem v souladu s komunitním plánem péče města Lovosice. Podpora souvisejících služeb je určena pro organizace zapojené v komunitním plánování města Lovosice na podporu různých aktivit, a to také v souladu s komunitním plánem péče města Lovosice. Město Lovosice každý rok navyšuje částku na podporu sociálních služeb prostřednictvím těchto dvou grantů nejméně o 100 000 korun, čímž plní závazek uvedený v komunitním plánu péče města Lovosice.